tam položím. A kdybychom tam dali balon, tak ten balon úplně rozřečí, že? Krása lidi. Tam je náš vlak. Já to točím. Já jdu to na druhou stranu. Telefonečky. A to je ta Bohumína. To má nějakou drazínku. Jak jsme v Sumbu na Dodru. Tam mám pačníku. Kdo už bere nějaký vlak? Už nevím. Třeba je Funek. Jo? Je Funek, jo. Počkej. Je to Funek, je to Funek. A až mu cinkají. Já už vím. Teď jede Budišov, už jede. Teď tam jede Budišov. Už jede. Jo, to už jel. Krásný pozdrav. Dobré, že? Teď jdeme měl radost. To už jel. Je to tady. Kava, ty mi to vše zatrhnu. Že? Tady se bál, že? Aha. Říkal, pojď tak někdo má radost. Tak já to zapnu. A to je pravda. To? A to je pravda. Že? Když s vlakem jezdíš, že? Když kolik... Jede do Zanu. Že nejede? Podaš. Co to? No tata tam kupuje celý jízdenku, ne? Všechny jízdenky vykoupí, ne? Ty jo. Dojčina je, chtěl řídit takový vlak? No, já budu řídit autobus. Jak? Autobus budu řídit. No vlak nechceš, to fajn, nebo dobré peníze. Ale furt budeš mít v práci, bez takovou. Pak si jdeš nějakou kočku, že? Kočičku z vlaku. Láska na první pohled. A tu chladinku budeš vozit zadarmo. Jsem? Tam Trám se. Můžu to dát